kulturní dům v Boleticích zněl veselým hlaholem, smíchem a temperamentní hudbou. Klub seniorů pořádá opět ples, protože se rok s rokem sešel, tak ho opět jsme udělali. Dostavení si zde dali milovníci plesu, tentokrát se zaměřením na elegantní pokrývky hlavy a nejlépe ještě v retro stylu. Máme ho na téma retro kloboukový ples, protože kloboukový už jsme měli někdy před 9 lety, tak aby jsme se neopakovali, tak aspoň retro kloboukový, když teď to retro vlastně letí. Tak retro kloboukový ples, který pořádají naši seniori, myslím si, že je výborně připravená, ale co je mnohem lepší je, že přišlo hodně lidí a mnozí si připravili nádherné klobouky. Všechny dámské modely byly velmi pěkné a své hlavy ozdobili také mnozí pánové. Oceňují jejich fantazii a samozřejmě i jejich práci, protože je vidět, že i starší generace nebo ta dříve narozená se umí bavit a o to nám všem jde, aby se lidé jakéhokoliv věku dobře bavili, aby si ten život užili. A věřím, že dneska na tom retroplese si to všichni pořádně užívá. Moc našim organizátorům děkuju. Je to o tom, že lidi fantazii se meze nekladou a tím pádem se uvidí, jak lidi mají nápady, ale myslím si, jak to tady vidím, že to bude zajímavý, protože vidím taky i klobouky z takových 30. let, opravdu starý klobouky, který někteří lidi doma našli. Přestože byl bál kloboukový, důležitější byla výborná nálada, která zavládla s prvními takty hudebních skladeb znějící z pódia. Abych to žil, kam si mám, abych Letos jsme museli změnit kapelu, protože kapela, která nám vždycky hrávala a lidi byli s ní moc spokojení, pan Moravec, ten onemocněl, tak jsme museli najít náhradu, tak jsme si našli tady místní Bolatickou, pana Musiola. Tanečníci si nejen zatančili, ale své oblíbené písně si při tanci i u stolu také zaspívali. Nedílnou součástí plesu byla i tombola plná zajímavých cen. Jinak bych chtěla poděkovat všem, kteří nám přispěli do tomboly a panu starostovi, že nás tady přišel navštívit, no a taky nás podpořil v tombole a moc mu děkuju za to, že náš klub podporuje a je k nám vstřícnej. Pod tuto velmi vydařenou akci se organizačně podepsal klub seniorů a připravil všem zúčastněným pohodový únorový večer. Z Bolatic, Rada Nadoležilová.